Takže jsme tady na Inakempu s dětmi už pátým rokem. Jinak na kempu, kromě nějakého pedagogického dozoru, je vždycky taky jeden, dva, dvě, tři profesionální skejťáci, kteří je učí, jak skejtovat, pomáhají jim. A samozřejmě mají další aktivity, ať už jsou to různé soutěže, voda, můžou si jít z plavy a podobně. Na kempy chodím jako coach a jako fotograf. Děti chodí na kempy hlavně kvůli tomu, aby se naučili nové triky. Podle mě jsou dost spokojné. Hlavně už je to 5. ročník, chodí tam pomalý stále tý istý kus noví ľudia. Už se tam stretává taká ta partia a učí se nové triky a stále napredují. A podle mě dost jim to pomáhá. Vlastně to, co vidíte na videu, jsou hlavně ze záběry z dne, vlastně, kdy tady byl Ejna pro tým. Je to jedna z aktivit, které vlastně děti jakoby na kempu dělají, kromě jsou různých soutěží. Přijeli vlastně profíci a mají možnost s nima skejtovat, něco se naučit.